Pravidla hry šibenice. Počet hráčů 2. Použijeme část karet Almega. Každý hráč si vymyslí stejně dlouhé tajné slovo v duchu. Následně vybere z talonu karty tohoto slova a vyskládá je zamíchané rubem nahoru, zakryté před sebe. V každém tahu hádá hráč jedno písmeno tohoto tajného slova soupeře. Uhodne-li, protivník dané písmeno odhalí. Pokud neuhodne, pokračuje soupeř. Takto hra pokračuje, dokud někdo z hráčů neodhalí všechna písmena. Hra tímto ale nekončí. Hráč zvítězí, až uhodne soupeřovo tajné slovo, protože i když protivník uhodne všechny karty, písmena jsou stále zamíchané. Na uhodnutí má ale vždy jen jeden pokus. Více na almega.cz. Almega. Písmenkové hrací karty.